Základní škola ve Studené prošla během prázdnin rozsáhlou rekonstrukcí. Během července a srpna jí vyměnili střechu, okna i vstupní dveře a také kompletně zateplili fasádu. Škola tak nyní začne šetřit na energiích. Výměna střechy základní školy stála obecní úřad 1 000 000 korun, zateplení školy a výměna oken pak 1 011 000. Více než polovinu této částky získala obec z dotací. Zbytek peněz by se Studené mohl vrátit na úsporách energií, která by měla činit asi 500 000 korun za rok. To znamená, že za přibližně 8 let by měla být částka, kterou město do projektu vložilo, zpět.